tobogán a dole ty výřivky. Vyzkoušela jsem saunu, páru, tobogán a výřivky a bazén. A nejvíc se mně líbí tobogán. Nejvíc mě tady líbí ta slaná voda a mají tady velkou perličku příjemnou a mají tady dobrý, že tady můžou i s miminkama, že tam mají malinký bazének teplej a mají tady i stoleček pro miminka, že se maminky můžou položit miminku a přebalit do.